19. dubna 2024, jo, a 59. deníček. Doufám, že to říkám dobře. No přátelé, díky za prvé, jo, to musím udělat na úvod. Teď nějak v tomto týdnu přišlo nebývalé hodně reakcí na deníček a na spoustu věcí, tak já jsem se snažil teda odepsat, jo, seč síly stačily. Nicméně vyplývá z toho, jo, že deníček má své fanoušky, ale ale i své nefanoušky a bohužel jim musím dát za pravdu, teda jim, tomu jednomu, respektive té jedné, jo. Tak dáma mě psala, jsem si to mohl najít dopředu, že? Chci vám z toho přečíst hlavně jednu větu, kterou považuji za nejdůležitější, tady to je. A ten její, jo, už to vidím. Takhle. A ten její mail končí dlouhé, jako vysvětluje, že deníček má vypadat jinak, jo, že jsou na internetu i šablony na to a tak, no a na to se těžko cokoliv říká, no tak co já mám společně s nějakýma šablonama, no, nebo jak to má vypadat, jo. A píše tady paní, kdyby byla vyhlášena soutěž o nejzbytečnější pořad na YouTube, tak byste 100% vyhrál. No ale podívejte se, člověk jako, jo, i to by byla, kdyby byl takový pořad, tak já bych asi šel soutěžit, nebo si šel pro tu cenu, jo, ostatně, víte, jak to je, já jsem si šel kdysi pro ten zlatý citron, jo, a taky jsem to vydržel, ustál, no, a bylo to nepříjemný a byl to jenom trest za něco, jo, už to nebudu, ale vy, kteří jste u toho byli, nebo si pamatujete tu situaci, tak to bylo krátce poté, kdy jsem dostal nápad, že budu kandidovat do Rady České televize, jo, což bylo teda rozhodnutí. No dobře. A teď? Uvědomil jsem si, že se teď, když jsem u té rady, že se teď bude dovolovat jeden radní, jo, tak říkám si, že sledujte stránky poslanecké sněmovny, nevím, jestli už je to vyhlášený, nebo jestli je to uzavřený, nebo něco, ale kdybyste někdo třeba jako chtěli zasedat, jo, a zkusit si to, tak ono to je zkušenost dobrá, jo, tak musíte najít někoho, kdo vás tam bude nominovat a pak přijdete před radu, před komisi volební, jo, teda aspoň to tak bývalo, tam řeknete, jako co teda si o té České televizi myslíte a co by se mělo a nemělo. Oni tam mají dotazy všetečné, jo, správně, a potom vás doporučí nebo nedoporučí plénu poslanecké sněmovny, abyste se ucházeli ten samotný proces, jo, a už se potom hlasuje, jo, někdy se hlasuje tajně, když se potom nedaří, jo, tam navolit ty správní lidi, tak se rozhodne, že se bude hlasovat veřejně. Jak takový. No a chudáci potom radní, kteří byli zvoleni v tom veřejném hlasování, jo, tak pro ty to musí být blbý, protože, jo, tam jsou s pocitem, že tam byli na základě nějakého politického a ještě k tomu vynuceného handlu a je to smutný, ale je to tak. Jo. Tady myslím, nemusíme vůbec, jo, uvažovat. Tak. Prvně vám řeknu, co ještě včera večer, jo, protože včera večer byl v horké lince Tomio Okamura, tak jsem se na to díval, je to trošku tak, jak jsem si tu horkou linku já představoval a jak jsem dneska zjistil, jak si to představovali kolegové. My jsme to dali na vědomost všem možným, jo, a politikům a mají prostě možnost, jako to, že přišli někteří a řekl, já to půjdu vyzkoušet a půjdu to za měsíc vyzkoušet znovu, no proč ne, prostě. No. Takže to jsem sledoval docela s potěšením. Potom už se po druhé dívám na seriál Nový papež, no, mladý papež a nový,
Doufám, že jste to někdo viděli. Jo, teď jsem to tak nějak, jako, jak jsem už tady mluvil o tom, jak se volí papež, ta audiokniha, tak mě to nějak to téma začalo zajímat. A myslím, že to je fakt jako dobře natočený. Jo. Tak jenom takový, teď nevím, na které je to platformě, myslím, že to je na Voju zrovna, na Vojo. No, myslím, že. Tak to je důležitá věc, kterou jsem chtěl říct, a když byste tady byli někdo už v uvozovkách znalci, tak do diskuze napište, co si o tom myslíte, jestli jste to viděli. Já ty diskuse pod tady na deníčku poctivě čtu, musím, jo, i když tam jo, někdo píše nějaký poznatky svoje, tak si to přečtu. Je to důležitý, protože co si budeme říkat, jako hlas lidu, hlas boží, přátelé. Jo? Takže to je jen taková drobná umělecká vsuvka. No, to bylo ještě včera večer. Vůbec jsem nemohl spát, nevím, co zase jako je, jo, jestli byla zima nebo co. Usnul jsem někdy kolem, já nevím, 16:00, nebo kolik bylo, už strašně moc. Naštěstí jsem dneska nikam dopoledne nemusel, takže jsem vlastně si přečetl noviny, pak jsem zase usnul na křesle a tak. No, ale v XTV se mezi tím natáčelo, protože tady byla paní Alex a natáčela podtrženo, sečteno s panem Koreckým, jo. A jsou oba dva výborní, si v tom sedli. Díval jsem se na to tady odpoledne, když to chlapci připravovali do vysílání. A teď vám tady z toho vrazím ukázku. Vedle Green Dealu nás trápí také migrace. Novinky napsali: Rakušan jako baron Prášil. Migrační výjimka pro Česku v paktu není. Tak je tam nebo tam není? No, říkají to už i všichni kolegové Víta Rakušana, Piráti a já nevím, kdo všechno z vlády, že prostě nazývají ho sedmilhářem nebo baronem Prášilem a já nevím tak. Takže je to, já nechápu, proč to Vít Rakušan tohoto udělal vůbec. On, mě to trošku připomnělo situaci, kdy jsem ve druhé třídě si vytrhl z notýsku stránku, kde jsem měl černý puntík, který nám dávala paní učitelka. Myslel jsem, že to tím vyřeším, jako, jo, že přišlo se na to okamžitě samozřejmě. Vít Rakušan loni v červnu špatně vyjednal nebo přistoupil na špatně vyjednanou dohodu toho migračního paktu a přijel a slavně tady oznámil, že v tom bude česká výjimka, že tam máme prostě zaručeno, že Češi mají nějakou výjimku. Pak to všichni hledali, nikdo to tam nenašel a on to pořád tvrdí, že to tam je, ale nikdo to nikdy neviděl. To je to prostě jety, o kterém všichni mluví, ale nikdo ho nikdy nepotkal. Není to tam prostě. Je tam velmi obecně formulované, jsou tam nějaké teze, asi 20 nějakých parametrů, které může stát jakoby s nimi argumentovat u případného projednávání, ale musíme o to žádat, musí to někdo posuzovat, někdo nám to povolit případně, pokud by nám to povolil, ne, že tam je vyjednaná nějaká česká výjimka. Takže to, že tu máme ukrajinské migranty, situaci vůbec neřeší. Pro nás ji nezlehčuje nebo nezmírňuje. Jak jsem pochopil, tak v tuto chvíli, kdyby v tuto chvíli platil už ten nový migrační pakt, tak by to řešilo, ale jestliže to bude platit až za 2 roky, tak už to řešit nebude, protože v té době už Ukrajinci tady nebudou mít tu zvláštní výjimku pro zvláštní zacházení, čili nebude se na to vztahovat už nějaká možnost se právě tím ohánět u Evropské komise. Ale zase, je to jenom jeden z těch několika dalších faktorů, jasně, který musí ta země splnit. Já jsem novinky hezky popsali, napsali, připomněli, jak o tom pan Rakušan informoval, o tom migračním paktu. Nevím, co lepšího vyjednat, to bylo ještě právě v červnu, jak zmiňujete, to hájil migrační pakt, pak říkal, že už nebyl tak ambiciozní a teďka poslední vyjádření, Evropa není jen pokladnička, je to i odpovědnost, my máme odvahu ji přijmout. Tak máme odvahu přijmout uprchlíky. Vít Rakušan je šéfem hnutí, které se zejména od času, kdy on nastoupil do vedení a zejména v posledních letech jakoby
zařazuje do takové té hodně, hodně progresivistické, hodně proevropské, hodně řeší taková ta kulturní témata, svazky homosexuálů a tak dále. To jsou všechno věci, které pro něho jsou teď jako alfa a omega. On na tohle to vsadil, že prostě jeho voliči to vezmou, že my máme povinnost se tady postarat o uprchlíky a že to tady není nic proti, jakkoliv teda česká politika posledních 10 let byla bez vztahu k migraci byla založena na tom, že žádné kvóty jsou pro nás nejsou přijatelné, žádné přerozdělování uprchlíků a tak dále. Teď se přijala tedy migrační pakt, kde evidentně kvóty jsou, jenom se jim tam tak neříká. A nebo je možnost se vyplatit, to tam také ještě. Jasně, to vyplacení, to je druhá varianta. No, tak to je potrženo, sečteno. Já jsem, přátelé, posléze dorazil do XTV a tady samozřejmě spousta práce i s ohledem na to, že je pátek a že mě čeká páteční stream. Vy tento pořad uvidíte možná ještě před streamem, no to je úplně jedno. No ale tady se vlastně nedělo nic jiného, než že jsme vedli opět debatu s kolegy, jestli příští rok uděláme 8 let s vámi a zatím jsme teda jako docela nastřelení, že jo, že bychom chtěli, uvidíme, protože ono je s tím taky spousta práce. A najednou jako sedíme, jo, řešíme pracovní věci, kafe a najednou buch a rána z čistého nebe a píše tady ČTK nebo kdo, že se Andrej Babiš rozvádí nebo že se rozchází s Monikou. Takový překvapení. No, tak na to jsem trošku koukal, protože já jsem žil v tom, že to je jako mimořádně dobře fungující svazek. No ale tak to je život. Život, jo, jde dál, že? A tak děcka mají dospělí, už je asi moc nepotřebují, víte, jak to je, nebo to tak tuším, že to takto chodí, ale překvapilo mě to, musím říct, jo, že to je vždycky těžký okamžik, zejména oni tam psali, že spolu byli 30 let, tak co bylo důvodem, jako se neví, jo, jestli jeden z nich si někde řekl, začnu někde jinde a znovu, a i to je v pořádku, no. Teď jako tím žijou média, jsem viděl. Já jsem měl za to, že rozchod roku budou Soukupovi, Žilkovi, Hanichovi a já nevím, se to, jak se co ještě patří do toho Dopitovi a tak, ale podívejme se, jako Babišák to takto zakormidloval, no, tak co na tom, jo. A držíme palce, no, ale když to nefunguje, že, no, co si budeme říkat. A teď vám přečtu, to jsem chvilku jenom, jak jsem tady hledal na počítači, takový dvě zprávy, které považuji za důležitý. Překvapivý, jo. Na iDnes je článek. Čína drží evropské zbrojaře v šachu. Bez její klíčové suroviny Kyjev padne. Tak jestli už toto je titulek takzvaně v seriózních médiích, tak to si myslím, že se opravdu, přátelé, už něco mění. Jo? Že se něco děje. A přejeme si, aby co nejméně lidí umřelo, že? Ale jako Čína, jestli půjde proti Rusku, si říkám, jaj, to bude složitý. Tak to jsem si početl, to je jedna věc. Jinými slovy, tady někde pukají nějaké ledy, jo. Ale zpráva ještě dnešního dne číslo 1, četl jsem to na iDnes, prezident Petr Pavel, jo, to je komunistický funkcionář, se zranil v obličeji při střelbě ve zbrojovce. To jak se může ředitel, ne prezident, generální tajemník, nebo co on je? Vlastně, jo, on je prezident. No tak to jsem. Jak se může zranit v obličeji při střelbě ve zbrojovce, to já nechápu.
to nevím, jaká je vizitka těch ochránců, protože co jsem já měl možnost je poznat, ty osobní strážce prezidenta Zemana, prezidenta Klause a jiné, tak to jsou jako velmi pozorní profíci všechno. Ale nevím, jsem někdo trefil něčím, nebo patrona odlítla, nebo já nevím něco. Ještě je to voják, tyjo. Se voják se zraní. A to by nebylo tak nejhorší, jo, tak každý se někdy zraníme do obličeje ve zbrojovce, jo, tak to se děje běžně, ale co my o něm víme, o tady tom prezidentovi, buď to, že jim zemřela mická kočička a celá rodina truchlí, nebo že se zranil v obličeji, nebo že skákal z letadla s padákem, nebo žil na motorce, ale já bych prostě od prezidenta čekal nějaký silný politický vyjádření, nějakou komunikaci s těma občanama. Promiňte, všichni chovatelé micek, jako já vím, že to je, jo, nemá se to podceňovat, je to člen rodiny, moji rodiče taky měli psa, prostě, a vím, jak to bylo, když už se vědělo, že pes, Filipes, on se měl Filip, že už jako je na odchodu a tak, a co, jak to cvičilo s tou rodinou, tomu rozumím, jo. Ale co to je, tohleto? Já si myslím, že z principu to je tak, že většině obyvatel naší země musí být úplně v prdeli, jestli nějaká micka u prezidentů zdechla nebo nezdechla. Pro boha. Ale není nám jedno, jako, proč tady nekomentuje tu Čínu. Já bych čekal, že Čína drží evropské zbrojaře v šachu, bez její klíčové suroviny Kyjev padne, tak micka, nemicka a poranění, neporanění, má prezident asi říct jako k tomu nějaký jako stanovisko, co budeme dělat. No. Že asi Kyjev padne, nebo spolehneme se na to, že Čína v poslední chvíli řekne Rusku, jako Rusko běž, a bude bojovat za Ukrajinu, nebo co? A nebo má teda říct, jako situace je vážná, děti. No. Nebo něco. Ale on je vlastně, o tom prezidentovi, to je takový PR-ový prezident, jo. To, mně to přijde, jak Růžička Krepová na pouti. Jenom se dozvídáme takové věci. Jakou má motorku a že se zranil v obličeji, no. A zítra typuju, že se dozvíme, co měl k obědu a v pondělí možná, že si první dáma prostě natrhla šaty, když šla tam někde, jo, z toalety nebo něco. Ale to přece není to, co my obyvatelé chceme dennodenně slýchat o prezidentovi. Nebo možná, jo, já nevím, já teda ne, ale tady komunistického prostě rozvědčíka volilo přes 3 miliony lidí, tak možná teď přes 3 miliony lidí hýkají radostí a říkají, to je přesně ono, toto jsme chtěli slyšet od prezidenta, co dělá micka, v jakým je stavu, kdy bude mít pohřeb a že se zranil v obličeji při střelbě ve zbrojovce. Jo. Ale jestli takoví občané jsou, kteří s tou mají radost, tak já teda musím na to říct, vážení, to teda prohráváme. Jo? To je tak. No, tak to byl souhrn toho nejdůležitějšího, co mě dnes potkalo. No a hříchy, jo? To musím říct, já jako ateista starý musím přiznat hřích a vyspovídat se tady ze svých hříchů. Tak první hřích dnešní bylo ruský vajíčko od Tomáše, protože Tomáš Nevoral je kámoš a v pátek ze své velkovýroby nám pošle několik lahůdek. Jo. Totiž já jsem si na to vzpomněl, ty postely možná, jak jsem dlouho spal, kdyby nebyl pátek a já bych si neuvědomil, že máme od Tomáše pochutiny, strašně dobrý, bych možná v té posteli ležel doteď, jo? Takže já jsem žádné natáčení neměl a co jsem řešil, jsem mohl řešit po telefonu, třeba, jo. No,
Tak ruský vajíčko, nevím, jestli to může říkat, už mi to úplně jedno, tak třeba jako jo. Nebo proruský vajíčko jsem měl asi, jo. Jako stará proruská svině. Jo, jsem to zase četl, že jsem někde, tak samozřejmě, že nejsem, ale proruský vajíčko jsem měl, byla to dobrota obrovská. Bramborovou polévku jsem měl, a to tak ne zároveň, jo, to tak v průběhu času. Prosím vás, sice takhle malej, takhle to bylo asi velký, taková sklenička, byl v tom puding, strašně to bylo dobrý, a šlehačky trošičku úplně, jo. Doufám, že se Karel Luxík nedívá, protože my teď s Karlem se trošku předháníme, že musíme hubnout a tak. A je to teď takový sport trošku, jo. Sport, ne spor. Tak se nechci ke všemu přiznávat, ale musím, no, protože ještě teď před vysíláním do mě padnou dva obložené chlebíčky jako Němci do krytu. Protože to už vidím úplně jako, že to tady vedle na stole. A risotto, který mám k obědu, prosím vás, odkládám ad acta a budu je obědovat zítra, protože zítra, já nevím jak vy, ale já mám zítra těžce, ale těžce pracovní sobotu. Za první jedu diskutovat s občanama, je tady teda kousek od Prahy a tak, a na to se těším. No a ještě jeden, jo, hříšník taky říkal, nechceš přijet zítra na zabíjačku, a já mám takový cukání tam jet, jo, ale vůle musí být, jo, musí být vůle, kde je vůle, tam je cesta, takže s ním v poledne to risotto na zabíjačku nepojedu a pustím si hudbu z Respiria na Kavčích horách. Takže přátelé, dnešní deníček končí, já vám děkuju, teď ještě dám děkovačku, protože pokud jste se mezi tím stali členy a ještě se tam nevidíte, tak to děkovací video se aktualizuje jednou za týden, jo? Protože taky byla stížnost, že teď tam někdo si dal to členství XXL tady na tom kanále a ještě se tam nevidí omluva, ale vždycky v neděli to nějak zaktualizujeme. Takže příští týden už to nemá kam zahnout. Takže teď ještě ta děkovačka někdy vlastně z minulé neděle. Jo. Děkuju za veškerou podporu tady tomu kanálu. Děláte záslužnou dobrou věc. A pro dnešek se s vámi loučí Strejda Xaver.